Dvoudenní festival Karviná se letos opět uskutečnil na čtyřech různých hudebních scénách ve městě, a to v pátek 18. a v sobotu 19. června. Páteční den patřil policistům, kteří zajistili prezentaci služebních vozidel a ukázky sebeobrany a zadržení pachatele služebními psy. Můžete vidět, že pachatel. Pachatel používá výstřel. Vidíte, že pachatel uposlechl pokynů policisty, který použil varovný výstřel. Jde se na mě! Ruce dolů, na zem, zakleky! Natáhni ruce před sebe! Ruce dolů, na zem! Nahni! U policejních stánků byla možnost zhlédnout a vyzkoušet si techniku kriminalistů a strážníků. Podívejte se, když bude stát někdo a bude vám ukázat takhle, musíte stát. Přesně. Kolega šikovný, kdyby to bylo náhodou, v noci. Máme tady úžasnou věc, je to baterka, svítí. A když na ní nasadím tenhle ten nastavec a rozsvítím, tak to svítí taky. V 19 hodin byl festival oficiálně zahájen primátorem města Tomášem Hanzlem. Já doufám, že nám vyjdou celé dny Karviné, dny oslav města, dny toho, abyste zapomněli na všední starosti, na práci a abyste se bavili. Poté na zcela zaplněném náměstí vystoupila hudební skupina Čechomor, která zahrála její nejznámější moravské a slovenské lidové písně. Sobotní ráno zase patřilo dětem. Přijel za nimi historický parní vláček, jehož trasa byla z hlavního nádraží do Petrovic a zpět na staré nádraží v Karviné Novém městě. O atmosféru ve vlaku se postarali klauni, vodník a princezny. Po příjezdu vlaku na staré nádraží byly pro děti u restaurace Praha připraveny atrakce a soutěže, včetně vystoupení indiánského souboru Katavba z Polska. Zpět ale k hudebním světům, které obsahovaly kvalitní program a vynikající atmosféru. Na scéně náměstí odpoledne hrál dechový soubor z města Rybník nebo Kabát Revival, zatímco na rockové scéně například skupina Mandraže. Letní kino lákalo na vystoupení kapely MIG-21, Tomáše Kluse a No Name.
Dechovému orchestru Májovák patřila večerní 20. hodina. S orchestrem vystoupili také jeho hosté, jako například Permoník, Tomáš Savka a Radka Fischerová. Letos festival dopadl na výbornou, a to díky příjemnému počasí a vynikající atmosféře diváků. Celá dvoudenní akce byla ukončena ohňostrojem.